Pip a Pipa, loužička. Pršelo. Pip si šel k Pipě hrát. Pověsil si na věšák pláštěnku a zul si holínky. S čím si budeme hrát? Zeptala se Pipa. Rozhodli se, že nejprve vezmou dětičky na procházku. Potom postavili město a okolo něj dráhu pro mašinku. Udělali si i přestávku na svačinu. Pip měl hrozně velkou žízeň. Potom si Pip s Pipou hráli na to, že jsou lvi. Řvát jako lvi je tak bavilo, že Pip zapomněl na to, že potřebuje čůrat. Najednou se na podlaze objevila loužička. Jejda. Nic si z toho nedělej, Pipé, řekla mu Pipa. Každému se občas stane malá nehoda. Pipa půjčila Pipovi nějaké oblečení. Zbytek dne strávili malováním obrázků. A když se Pipovi chtělo znovu čůrat, vyčůral se do nočníku. Úplně sám. Potom byl čas na koupel se spoustou pěny. Jupí!